Začíname. Vítame vás po viac jak 2 mesiacoch. Dneska je tu s nami Ivo Klimša, ktorý sa s nami bude rozprávať o rôznych DevOps témach, SRE, infraštruktúre, cloudoch samozrejme a uvidíme, kam to dokonverguje. Ivo robil 10 rokov všeličo s cloudami a prešiel si product boardom a teraz je v Tricentise. Je to tak. A povedz nám niečo o sebe ty. Jmenuji se Ivo Klimša, mám takovou zajímavou kariéru a myslím si, že hodně lidí z tohohle oboru si prošlo stejným stylem. Já jsem kdysi dávno, skoro 2 dekády už zpátky, začínal jako obyčejný prostě klasický systémák, prostě, který dělal všechno možné. V první firmě v český jsem dělal taky jako field engineera. Ta firma se jmenuje Synotube, dělají sásky, hrozný biznis. Já jsem rád, že jsem to nezůstal. A vlastně ten první job byl o tom, že jsem vlastně vozil takový sáskový automaty na sporty, což byl vlastně převlecený starý PCčko postavený snad na 95kách ještě, kde lidi prostě sázeli na fotbal, hokej, v hospodách a tak dále. Byl začátek, ale naštěstí potom jsem dostal příležitost pracovat ve firmě, která se jmenuje Ovanet. Je to ostravská firma, stále existuje. Vlastně jsme tam dělali jako všechno od klasických jako síťových věcí. Jsme zasíťovali celou Ostravu hlavně pro městské služby, pro magistráty a tak dále, ale stavili jsme i datacentra. To byl ten kick pro mě, kdy jsem si vlastně uvědomil, že tohle mě baví a co se tomu dál věnovat, tak jsem se později shiftnul na nějakého spíš systémáka. Hodně jsem dělal s Linuxem, za to jsem strašně vděčný. Myslím si, že dneska půlka lidí ani neví, jak zkompilovat kernel. A pamatuju si dobu, když prostě přišly Fiber Channel věci a můj šéf za mnou přišel s Bladama od HPčka, řekl, hele, tady to je a tak se starej. A já, co to je, já to neumím. Dal mi takhle manuál prostě a studuj. Co bylo strašně... Ale by si sa chcel hrať s hardwarom? Ne, nikdy už. Já jsem rád, že tahle doba je pryč. Ale bylo to super vlastně, jako fyzicky si to ošahat, ale bylo to hodně manuální práce, protože to něco váží, že jo. Naštěstí jsem celkem velký, tak to nebyl zase takový problém. Ale furt to má prostě 20-30 kg, co musíš dát do reku, že jo, namontovat to a tak dále. Teďka máš ty různý kabely, teď se tam musel lozit pod podlahou, že jo, se špinavej prostě. A pak jdeš ke klávesnici a teprve začneš dělat tu práci k tomu. Tam jsem vydržel strašně dlouho, tam jsem se naučil strašně hodně věcí. A později jsem se víc jako přesunul směrem jako k aplikacím a k softwaru. A to mě vlastně jako provází až do teďka, že jo. Jsem si prošel různýma firmama. V Brně, v Praze, teď jsem v Praze, budu zpátky zase v Brně. Je takový zajímavý, no. A vlastně z toho systémáka jsem se potom přesunul spíš jako v té době vznikal DevOps nebo něco takového, byl takový buzzword na všechno, prostě člověk, který se věnoval jak aplikacím, tak infrastruktuře, tak nějakým pipelinám, Jenkinsu, TeamCity, Artifactory, you name it, prostě všechno, prostě Jira, prostě všechno možný. A to mě strašně bavilo, ale už jsem se dostal do fáze, že jsem si říkal, tyjo, já už ty věci nechci jenom dělat, ale chci o nich rozhodovat, tak jsem se přesunul i do nějakého managementu. Měl jsem první tým, druhý, třetí, to bylo v SolarWinds. Tam jsem vlastně se naučil hodně manažovat lidi, manažovat týmy, pracovat jako v cross-functional týmech, mít více stakeholderů a všechny tyhle srandy. Poslal jsem tam vlastně SRE tým, který tam běží dodnes, samozřejmě už jsou tam jiní lidi, jiný produkty a tak dále. Pak jsem si řekl, že bych chtěl nějakou změnu. My jsem zjistil, že mám gap ve svých skillech a to byl klasický software development. Tak jsem šel do product boardu, což byla pro mě úplně nová zkušenost. Prostě product board je klasický software development? Klasický software development, jednoproduktový development, což vlastně není úplně pravda, vlastně skrz tu moji dobu jsme tam dělali jednu akvizici, takže vlastně teoreticky to byly 2 produkty, ale pořád tam byl jako ten jeden product board samotný. A tam se vlastně příležitost pracovat jako čistě s produktem, takže jsme měli 2 produktový týmy, kde jsme dělali end-to-end servisy. Měli jsme domain kontext a všechno jsme si řešili sami. Žádný DevOps lidi jsme neměli, měli jsme nějaké lidi na infra a to bylo jako všechno, ale většina těch věcí vlastně byla na těch inženýrech, no, co bylo zajímavé. No. Tam jsem byl skoro 2 roky a pak jsem ozvali nějaký starý kolegové, že mají obrovský problém a potřebují mu pomoct. Tak jsme si o tom chvilku povídali a přišel jsem na to, že vlastně to vypadá zajímavě. A s těma zkušenostmi, které jsem měl z Productboardu, jsem si říkal, že to je možná ta správná cesta a skončil jsem v Tricentisu, kde teďka vlastně stavím a vedu celou SRE organizaci, což zní jako strašně super, ale je to hodně dřiny, hodně práce.
Super. Hele, pojďme z té tvý historie. Zmínil, že jsi dělal DevOps, že jsi měl inženýry, kteří si dělali full stack a tak dál. Mě by zajímal tvůj názor na to, co je lepší, proč je to lepší. Pojďme trošičku víc hlouběji do tohohle tématu pro začátek. Jo, to záleží asi v jaký části to grow ty firmy jste, jak máte zákazníků, jak ta firma je velká. Na to není jako jednoduchá odpověď, jako prostě vám řekl, hele, platform engineering, toto je cesta. Jako může být, pokud jste single product company, bych asi spíš doporučil jako nějaký platform engineering, můžeme se potom dostat k tomu, co to vlastně znamená, ale pokud jste firma, která je jako střední velikost, vyšší enterprise, máte stovky vývojářů, máte desítky produktů, tak v jednu chvíli budete muset mít jako ty expertízy jako víc vertikální než horizontální. Když se podíváte třeba na Microsoft, jo, obrovská firma. S kýmkoliv se tam bavíte, tak ať to je softwarový inženýr, ať to je člověk, který dělá DevOps, tak oni dělají tak úzkou vertikální doménu, ale do hloubky, že ti lidi jsou skvělí v tom, co prostě jako dělají, děláte třeba, nevím, API development. Tak jste úplně odborník na scalabilitu 10 000 APIček. Super, paráda. Ale tohle vám nebude fungovat v product boardu. No a to si myslím, že je strašne ťažké porovnávať také firmy, ktoré urobili už toľko slepých uličiek, jak Microsoft, alebo napríklad AWS-ko, alebo Google, alebo ktokoľvek, ktorí si myslím, že si môžu, jednak si môžu dovoliť a jednak si myslím hlavne, že musia mať týchto super unicorn ľudí, ktorí majú tú hlbokú znalosť. Ale pokiaľ si v menšej firme, kde mimochodom tiež často bývajú takí tí super unicorn ľudia, ktorí majú tú hlbokú znalosť, akurát tým, že sú takí, že sa niečo vedia naučiť do hĺbky, tak sú často zneužívaní na všetko možné. To je pravda. A čím je tá firma menšia, tak tým musíš robiť ako proste širšie a širšie veci. Typicky, keď budeš firma úplne maličká, tak ten tvoj super programátor, čo ti píše ten produkt, opravuje aj sekretárke tlačiareň. A čím budeš väčší a väčší, tak tým on má tú možnosť ísť hlbšie a hlbšie do nejakých, alebo možno aj musí, pretože ideš na trh, potrebuješ riešiť ako kadejaké nuancy toho produktu a tých technikálí ideálne. Takže a najzložitejšie to podľa mňa je v tej strednej veľkosti tej firmy. Lebo v tej veľkej firme je to ako jasné, máš stav inžinierov, ktorí sú proste tí super, jak si hovoril s tým Microsoftom. Z tej malej firme robíš všetko, nemáš na výber, proste ako potrebuješ prachy. A v strednej firme si medzi. Akože máš tých inžinierov, čo chcú ísť deep, ale nemôžu, lebo hold na tú doménu máš možno tých inžinierov 3. A stále tu, vieš, a tí traja zrovna musia hasiť tam a hasiť tam. A to podľa mňa sa dostaneme aj k tomu DevOpsu, ako vôbec tomu systému, modus operandi od takého toho, čo sme si všetci zažili, požiarníckeho, že tvoj defaultný modus operandi je, že všetko horí a ja si vyberám ten najhorší požiar a ten teraz hasím a tie ostatné len kontrolujem do stavu, kedy som proaktívny a nič mi nehorí, všetko mám monitorované a robím proste nejaké dôležité veci. A proste fokusujem sa na nejaký ten produkt, na toho zákazníka. Tak myslím si, že tam veľa firiem není. Ja som tam ešte nikdy nebol, teda napríklad. Ale tiež už našťastie nerobím vo firme, kde by sme boli ako takí tí požiarníci, že všetko iba horí. A v tej stredne veľkej firme je to podľa mňa práve ako najviac zaujímavé, lebo ty si proste, ešte nie si ten veľký a nesieš si ale z histórie z tej malej firmy proste také tie... Jo, a tady jako typický problém toho, když začínáš růst a seš tam menší firma a když tady do téhle fáze, tak spousta těch lidí, co jsi měl jako na začátku, ty brutální experty, na kterých jsi to chtěl stavět, ten biznis, ten produkt, tak oni, jak mají širokou knowledge, tak je to po čase umlátí. A v té době, kdy ty je potřebuješ jako fakt jako experty, tak oni jsou vyhotelí, všichni za nima chodíjou i s tím, že mi nefunguje tiskárna a tohle je hrozně těžký zlomit. I v těch lidech, i v tom mindsetu. Jako asi kluci souhlasím, ale abych to negeneralizoval. Ono fakt jako záleží firma od firmy. Každá jiná, kolik máte produktu, to je strašně důležité. Pokud jste jako single product company a rostete, tak si myslím, že to je jednoduchý kučírovat. Moje zkušenost je s tím, že ty střední firmy dost často rostou skrz akvizice, což je jako logický. A to máte. Koupíte startup, že jo, tam je mindset úplně jiný než ty už establovaný jako střední firmě. A teďka to musíte nějak integrovat, jo. A teďka nedej bože, že to jsou jiný steky. Tohle není úplně jako jednoduchý zvládnout, tohle není jednoduchá disciplína. A myslím si, že malá firma má svý pro a proti, velká má svý a proti střední. Je to fakt jako o tom, kde jste. Proto říkám, že ne každý potřebuje DevOps, ne každý potřebuje SRE, ne každý potřebuje platform engineering. Je to fakt o tom, v jaký fázi jste. Já si nedokážu představit, že by takový Microsoft měl třeba jako platform engineering. Jako možná ho mají někde, jo, interně, ale jako cross company pro všechny produkty, já si to fakt nedokážu představit, že by jim to fungovalo.
SEO, tak ať mi někdo zavolá, teda napíše, jak to tam je, že mě to samotného zajímalo. U nás jako v Tricentissu platform engineering nedokážu se představit. Já jsem velký zastánce dělání věcí end-to-end a ownershipu. Jako za mě jediná možnost, jak jako dneska škalovat business, není skrz to, že přidáte tunu lidí. To není jako cost effective, jako vůbec. Tato doba už je pryč, si myslím. Ale vyloženě přesto, že lidi ty věci vlastní end-to-end a rozumí těm věcem end-to-end. Co to znamená? Když jsi byl programátor, dělal software, nahrál to na disketu, to je moje doba by the way, a prodal to někomu, že jo. Pak přišli CDčka, to bylo něco lepší. Dneska už to ani tak není, dneska je všechno SASu, že dneska něco chci, tak se vezmu svůj telefon, iPhone nebo Android, co máte, jdete do App Store nebo něčeho, nainstalujete si apku a nazdar, vůbec nevíte, co tam je, že jo. Nemusím mít nějaký USBčko, manuál k instalaci a tak dále. Takže to doba je úplně někde jinde. A tohle jako ukoučírovat si myslím nejde bez toho, aby ti inženýři, no všichni vlastně, co jsou součástí toho engineeringu, jako fakt chápali všechny aspekty. Někdo může být lepší na tu infrastrukturu, někdo může být lepší na pipeliny, někdo na frontend, na backend, ale prostě na konci dne ten tým musí být poskládaný tak, aby dokázal rozumět komplexně celý ty svoji doméně. Doménový kontext strašně důležitý. Takhle dokážete škalovat nahoru. Jednoduše, protože koupíte novou firmu, je to nová doména. Přidáte tým. Ale to, že přidáte tým, který má kontext kolem technologie, tohle není úplně nejlepší řešení. No, ako za mňa ešte do toho strašne vstupuje takto. Nemyslím si, že až tak záleží na tom, či máš single produkt alebo máš viacej produktov. Záleží na tej previazanosti. Pokiaľ vlastne ako ten tvoj produkt je zároveň tá doména, je to ako osamostatnené, tak môže mať ako skupinu malých firmičiek efektívne v tej svojej firme a máš tam ako nejaký ten viac product engineering a môžeš mať nejaký ako platformový tým, ktorý sa stará o všetko, ak je tam zladený spoločný podvozok, ale keď sa ti stane, že niečo si ako urobil akvizíciu, čo mimochodom ja som nezažil, našťastie asi, tak a je ten stack rozdielny, tak stejne niekto bude krvácať, ideálne ten tvoj platformový tým a možno efektívnejšie to fakt držať ako rozdelené. Ale za mňa dosť dôležitý rozdiel je v tom, že či si ako business to business alebo business to customer. Lebo keď si business to business, tak tie nuancy sú problémy môžu byť veľký zákazník, malý zákazník, to som si zažil. Potom ten veľký zákazník má obrovskú páku, salesáci mu idú viacej na ruku, pochopiteľne, lebo má väčší balík peňazí. Keď si ako business to customer, s čím mimochodom mám teraz ja skúsenosti, čo je podľa mňa asi trošku lepšie na taký ten ako pre tých produkťákov, tí produkťáci majú ako mne príde, že sa s tým lepšie pracuje, ako, tak mi to ako viacej sedí, hej. Ale zase tam je taký ten problém, že už to nie je o tých zákazníkov, ktorí je väčší a má viacej peňazí, ale je to o nejakej skupine zákazníkov, ktorí viacej kričia. A paradoxne nemusia mať vôbec viacej peňazí, oni iba viacej kričia. A to je vlastne ten ako podľa mňa základný rozdiel toho, či si ako B2B alebo B2C. A to, keď ešte zakomponuješ to tej tvojej matice, čo si hovoril, tak to je akože super zložité, že ako neexistuje ako jednoduchá odpoveď. Alebo možno existuje nejaký ako model, kade sa dá vybrať, ale musíš hneď na začiatku správne zvoliť. Jo, ale každá firma je jiná. Google SRE Book, strašný boom v tom byl, každý, přečtěte si to. Dneska vemte to a zkuste to naroubovat na nějakou firmu. Nejde. To je starý prostě už, je to starý prostě. To je super foundation, beru to jako věc, co by si měl člověk jako přečíst, pochopit, ale reálně to není stavěný na tuto dobu už. Není, prostě je to za mě obsolit. Tečka. No a čo tam je obsolit? Všechno. Tak jako, daj nějaký konkrétní příklad. Já už si to teda nepamatuju do detailu, ale ne každá firma je Google. Takhle to bylo. No, skoro žiadna firma není Google, ale... No tak jasně, ale v tom segmentu, v té velikosti jsou jako, že jo. Myslím si, že SAP je dobrý příklad. To je tak firma, která je tak stejně velká jako Google. Možná větší, nevím. Nemám přesný data, ale myslím si, že oni určitě neoperují tímhle stylem. IBM, a.k.a. Kyndryl, ti se snaží tohle implementovat, přesně jak je to napsané v knížce. A moc jim to nejde, ale snaží se. Jsou tam věci, které jsou za mě jako super. Je tam popsaná ta disciplína, co to znamená. Ale je tam strašný balans mezi balancováním infrastruktury a biznisových potřeb. Myslím si, že pořád tam je ten tlak, nebo ty highlighty tam jsou okolo infrastruktury, jak to postavit, co je tam důležité sledovat. A to jsou takové jako za mě obsolit věci, které dneska možná nejsou ani tak důležité. Ještě teďka s AI, že jo, kdy každý... Já bych to spíš nazval, že dneska už je to jako standard. Dneska už to nebereš jako inspiraci, jako takový ty věci, incident management a tak dál. To je
prostě standard, o tom už nemluvíš, to už všichni jako známe. Mne sa tam napríklad, ako čo sa mi páči, ako nejaké ideje, tak sa mi páči proste koncept nejakého error budgetu. Jo. A vlastne ako ten pohľad na to, že ty máš nejaký definovaný error budget a máš nejaké ako software level objectives a snažíš sa proste si to ako nakonfigurovať tak, aby to dávalo zmysel a hlavne sa snažíš v tom error budgete ako niekde držať. A je pochopiteľné, že nechceš proste ako máš error budget, ja neviem, downtime 2 hodiny na mesiac, alebo povedzme niečo na nejakej servise a je pochopiteľné, že keď to budeš prekračovať, tak ťa niekto príde nakopať do zadku, pretože to by si nemal robiť a to je SLA hit. Ale mne sa páči tá obrátená idea, že ale pokiaľ ty tam máš error budget 2 hodiny a ty míňaš iba 20 minút, tak je niečo špatne tiež a buď máš zle nastavené tie svoje objectives, alebo to robíš možno príliš pomaly, hej, a dosť nefejluješ. Čo je ako tiež zaujímavé, pretože ono sa to nezdá, ale pokiaľ ako nefejluješ a máš nejaký systém, ktorý ako funguje super 100%, hej, 99,99, nič sa tam moc nedieje, všetko je slniečkové, tak to je tiež trošku ako cesta do pekla. Neinovuješ. Úplně souhlasím, kluci. A řekl si dobrý věci, co mi líbí. A klidně o tohle asi můžeme se víc pobavit, protože jedna z věcí, kterou vlastně já jsem ve své nové práci jako dělal, jsem si první udělal analýzu na to vlastně, co sledujem a kde jsme. A klasický příklad toho, kdy to vlastně, jsme tam měli nějaký lidi, kteří fungovali na nějaký jako operation modu. A typicky bylo, říkám, co měříme? No měříme CPU, disk space, memory. Super. A co nám to řekne? Jako za mě, když jako mám CPUčka na 100% a disk využívám na 90% a memory na 95%, tak jsou dobře utracené peníze v cloudu. Je to dobrá saturace. A saturace je by the way jedna z metrik, kterou by měl každý měřit. Protože já nechci platit prostě obrovským cloudovým provideru balík peněz, ono to dneska není levný, že jo? Fakt to není levný. Proto plnou firm jako uvažuje nad tím, jako jak jít z cloudu pryč a vlastně moje oblíbená firma, že jo, 37 Signals, že jo, třeba tohle udělali a mají o tom krásný posty, jakkoliv ušetřili peněz. Což samozřejmě já jsem zvědavý v horizontu několika let, co jim to způsobí. Takže za mě jako měření CPUčka a memory, jako jo, jsou to standardy, určitě, ale nejsou to metriky, podle kterých bych měl já operovat. Za mě error budget je určitě super metrika. Takový příklad typicky, co já se snažím vždycky jako vychytat, je pracuji s produkťákama, protože to jsou lidi, kteří manažují produkt. A oni by měli říct, hele, pokud jste heavy API, dejte mi 30 nejvíc používaných APIček, já jim pomůžu získat, který to jsou, podle dat, že jo, to máme. A řekněte mi, jaký fail rate vy jste schopni akceptovat. A oni mi řeknou, třeba z 1000 10. A jim řeknu, OK, tak to je asi trochu overkill, jo, ale pak dojdeme nějakému číslu, který řeknu, tohle asi v pohodě. A máme třeba 20 APIček, na který máme nastavený error budget, to nám něco říká. A jakmile to překročíme, což se stává občas, tak zjišťujeme proč. A dost často zjišťujeme zajímavé věci. Třeba zákazník začal chovat úplně nestandardně, že ten produkt si nepočítal a našel prostě nějakou, nechci říct skulinu, ale prostě začal to používat stylem, který jsme ani neužili. Tak to je nějaký feedback pro produkťáky, aby se nad tím zamysleli a zjistili, aha, tak tohle je nějaká jako missing funkcionalita. Nebo na druhou stranu, zákazník píše custom script v Bashi a dělá úplně crazy nest tam s ním, tak mu dost často jako píšem, hele, můžeme se na to podívat, my vám možná poradíme, co s tím jinak. Jo, a tohle je super k těm error budgetům, co jsem viděl, jaký, že jo, najednou customer ti začne posílat totální nesmysly do tvýho APIčka a ty máš najednou depleted error budget za 2 hodiny a jako co se děje, jo, celá firma na nohou. To je lepší případ, ten horší je, že ti to spadne. Jo. Protože prostě tam dělá třeba nějaký export, prostě 40-minutový a snaží se dumpnout celou databázi. Ešte ti vynadá, že to máš zle urobené. Ale k tomuto monitoringu, toto je ako super. My žiaľ momentálne takto ako nemonitorujeme, pretože máme moc veľa errorov, pretože retry a kadečo, ale a postupne to fixujeme. Ale to, čo monitorujem napríklad ja, je, že ja monitorujem eventy, čo sa užívateľom stali. Hej, napríklad odomkol sa ti nejaký dres, pripísal si, to je konkrétne tá naša aplikácia, pripísali sa ti nejaké coiny. A ja viem, že v 10 minútach v down peaku a v up peaku, aké číslo by to malo byť. A na to si nastavím monitoring. Nastavím si monitoring, že monitorujem, že threshold na, ja neviem čo, platby kartou alebo čokoľvek, je určite není 0 za 30 minút. A keď je, tak mi niečo nejde, pretože to sa nám ako nestáva. Hej? Alebo určite není to 0, že žiadny zákazník nám neposlal žiadnu aktivitu. Hej? Pretože aj v downpeaku ich máme ako stovky online. Takže ako v 30 minútach prídu desiatky, my to voláme aktivita, nejakých fajlov na APIčka. Na to sú naviazané nejaký messaging. A takto môžem
monitorovať vlastne ako behavior tých užívateľov a na základe toho potom debugujem už tie samotné logy, kde môžem mať warningy, erory, kadečo. Nemusím to mať super čisté. Môžem mať na tom nejakú chytristiku typu Datadog, ktorý mi proste ako identifikováva píky. Ale nemusím mať 0 errorov a warningov, čo ja by som teda chcel mať, hej. Ale vlastne ako nemonitorujem to, monitorujem tých užívateľov, čo robia. To je super přístup a zdravý a určitě se po to podepíšu, protože jak říkáš, já jsem nezažil aplikaci, která by jako byla super čistá na logy a neházela prostě nějaký erory konstantně. A to je za mě asi v pořádku. Líbí se mi to, co jsi říkal s tím, že ty monitoruješ eventy a vlastně ne ty faily, ale vlastně to chování toho zákazníka, to je super. Ale pracuješ ve firmě, která má jeden produkt. Když to byl zpátky na Microsoft, ty lidi, oni těm produktům dost často nerozumí. Proto máš ty produktáky, který by měli tomu produktu, minimálně tomu produktu nebo té doméně, který oni operují, rozumět. Proto já vždycky pracuji s nimi, aby mi řekli, hele, řekni mi ty business metriky, to jak říkáš ty, coiny, eventy, to je pro mě super. A já už si to jako přenesu do svý řeči a už jako zhruba vím, kam se kouknout. Ale dost často se stane, že ti lidi prostě takhle jako, oni takhle neuvažují a prostě musíš mi jako dost pomoct a navést je. Zase, monitorování errorů v logu, to je za mě jako best practice, ale je to zase nic neříkající metrika. Za mě to je customer satisfaction a to, že mám erory v logu, nebo to, že mám CPUčka na 100%, ještě neznamená, že ten zákazník je nešťastný. Dneska v době automatizovaného všeho, Kubernetes, EKS, AKS, you name it, se ti dost často stane, zase historka z praxe, máš několik podů pro jednu servisu a můžeš tam mít třeba memory leak, ale máš to naškalované, že minimálně 4 ti běží. Ale 3 ti najdou a jeden ti spadne. By the way, tohle jsem fakt zažil. Ale tam impact na to zákazníka je takový, že on musí ale maximálně retry nějaký API call. Takže on to vlastně ani neví. On říká, on vlastně nějaký blip nebo něco v pohodě. Ale ty vidíš v tom svém klastru, že se ti konstantně ty servisy otáčí, ale máš jich tam dostatek, takže vlastně pro zákazníka se nic nestane. Je to problém? Nevím. Ale tohle je úplně jako typický case těch větších firm. Jako v Kiwi jsme měli to samý taky a ve všech firmách prostě. Běžíš to v x replikách a tobě je jedno, že jich pár spadne, no tak jsou mrtví, no. Tak jasně, jako, když tam máš rozumný retry nebo něco takového předtím, tak za budíš. Mňa je to problém, ktorý chceš riešiť v business hours. Je to problém, o ktorom chceš určite vedieť, možno chceš o ňom dokonca vedieť aj hneď. Není to problém, pokiaľ tí zákazníci to nevidia, není to problém, ktorý by mal môjho inžiniera, ktorý je na on-call zobudiť v noci. Vo chvíli, keď to tí zákazníci vidia, tak by to mal riešiť. Pretože to je vlastne ten SLA hit je to, že to tomu zákošovi nejde. Nie je to, že mám blbnuté kontajnery. A samozrejme, to sa nám mimochodom tiež niečo podobné stalo. Ja musím mať aj nejaký ako alert na to, že tam nebude mať teraz 1000 kontajnerov. A ten alert tam musí mať preto, lebo aby sa mi nestalo, že ráno prídem do práce a GKEčko, čo mi bežne stojí $25 za 24 hodín, bude stáť 8 000, lebo na to by si mal mať nejaký alert, samozrejme. Souhlasím, tohle je důležitý. Proto je tam dobrý mít tam nějaké jako soft limity, kde ti vlastně pagenou i tohle, že jo. Hele, jako kámo, palíš tady prostě hodně $1000, dělej s tím něco. Což by the way taky vždycky jako nastavím. První věc, co se snažím já vždycky dostat pod kontrolu, jsou peníze, jakože kolik platíme za ten cloud, protože to je vždycky, co první zajímá business, jako obecně. Tak cost efektivita. A druhá věc je alert fatigue, protože znovu přijdeš do firmy, ta nějak funguje a zjistíš, že tam prostě jsou alerty na všechno, na CPUčka, na metriky, ale znovu to by to nic jako neřekne, to by to akorát jako v noci naštve, že tě to zbudí, ty uděláš stejně něco, dáš ACK, jdeš spát prostě, protože tam je nulový impact na toho zákazníka. A tohle je úplně ve všech firmách, kde jsem byl. Všude prostě demonitorovat úplně všechno, pak na to uděláme 1000 alertů, ale reaguje na to jako nikdo. Pak přesně už je to jenom jako stream alertů, který ignoruješ. Takže prostě pak je dobrý mít někoho jako seniorního, kdo se jako ptá, jak říkáš, těch biznisáků, těch produktáků, že jak to má fungovat a podle toho upravují ty metriky, ty alerty. Nejdu stylem jako typického klasického inženýru, když jsem měl web metal a kde mi CPUčko letělo na 100%, tak jsem jako, protože nepustím ani SSH a nic neudělám. Ta doba je pryč. Je to tak, no. A to je právě ten rozdíl mezi třeba tím platform engineeringem, což vlastně může být jako role, kterou drží inženýři. To nemusí být žádná funkce, žádný člověk nahajrovaný, vůbec nic. To je jenom prostě jako nějaký, jak je DevOps, tak prostě je platform engineering jako mindset. Versus jako SRE, že jo. To už je vlastně za mě, už to není jako role, ale je to vyloženě jako full-time job. A právě střední a větší firmy potřebují sádrobit engineering, protože prostě mají tam toho strašně hodně, mají strašně hodně takovýchhle problémů, nemají čas to řešit, protože potřebují růst, potřebují mít income a nemají prostě čas si hrát tady s nějakýma infrastrukturníma věcma, což samozřejmě
není úplně optimální, ale je to ta cesta, kterou jako všichni jdou, tak prostě začnou hajrovat tyhle lidi, že jo. A ještě jednu definici udělej. Co je pro tebe střední firma? To je těžký, ale střední firma, no cokoliv, co je větší než prostě 200 inženýrů. 200 inženýrů. OK, protože každý máme ty hranice, že jo, někde jinde, někdo se dívá na revenue, někdo na lidi. Revenue, to můžeme, samozřejmě, revenue to je asi irrelevantní, Steam podľa revenue, podľa ľudí je Steam stredná firma. To je pravda. To je pravda, ale podle revenue je úplně někde jinde. Ale to je dobrý point. Vždycky to musí být vybalancovaný. Nás je, teďka nevím úplně přesný číslo, ale určitě přes 14 něco takového, ale to R&D jako takový, já si myslím, že máme 200-300 lidí, já přesně nevím ale máme 16 produktů, že? Nebo kolik, možná víc dokonce, já nemám přesný číslo. Jo, a to je strašné množství, tam je strašně hodně kontextu, takže ono to nejde jako úplně nějak generalizovat, jako říct si, hele, mám takový revenue, tolik lidí, to nejde. Single product company, typu product board, že jo, v tom píku, kdy jsem tam byl já, kde nás bylo 500 a těch lidí, kteří se věnovali jako cloudu a infrastruktuře, jestli jich bylo 8, 10 možná? A úplně to stačilo vlastně, bylo to funkční, v pohodě. Strašne záleží, že vlastne čo v tom cloude robíš. Hej, lebo ty môžeš byť ako firma jak Product Board, kde deployment, vlastne celý tvoj produkt je v cloude, hej, ty môžeš releaseovať, ak chceš, hej, zákazník to má proste ako v browseri, si nejak, ja neviem, v jednom, možno v 2 cloudoch, ale ten stack, aj keď tam ako určite je milión servíz a piče kade čoho, není až taký moc široký. Ja som teda nikdy nevidel, čo tam ako majú. My dovolím si tvrdiť, že to ako nebude až také široké, ale viem, že tam je milión nuancí. A my napríklad máme ako single product, ale už tam riešime proste ako veci typu ako backendy, hej, ale máme aj nejaký multiplier server, hej, máme aj nejaké CDNky a nakoniec ten zákazník má vlastne svojho klienta, má aplikáciu na svojom zariadení a musí komunikovať. A ten stack, aj keď on možno ako celkovo není obrovský, ale má rozdielne systémy. Ako nám hovoril Peťo Malina, rozdiel medzi systémom a doménou, ten tu bude po tebe, tak to si musím zapamätať. No a problém tých rozdielnych systémov je, že oni sú ako naozaj rozdielne. Hej, že a typicky to je vlastne to, ako si naškalovať ten tím. Pokiaľ to máš iba jeden cloud, hej, Google Cloud a ideš, tak ako možno ten tým infraštruktúrálne nemusíš mať až taký veľký, ideálne, hlavne keď tam nemáš ako veľa vecí v tom cloude. A pokiaľ v tom cloude začneš používať ako nejaké computy, databázy, BigQuery, load balancere, CDNku, Vertexy, GKEčko, vlastne všetko. Všechny kolotoče, všechno, co jde. Tak za chvíľku zistíš, že ten infraštruktúrálny tým musíš mať veľký. Jo, ale to je právě super, že to říkáš, protože za mě znovu, když se vrátím k tomu SRE, jak já to vidím dneska versus jak to bylo před 5 rokama, klidně se o tom můžeme víc pobavit, to je taky zajímavý celkem, vidět ten trend, ty změny. Já všechny svý lidi tlačím, hlavně ty seniornější, kteří jsou a myslím, že se nám to teďka jako dost daří, ať jsou součástí veškerých nových designových návrhů aplikací. Já mám organizaci, která se stará o více produktů, nejenom o jeden. A část těch věcí je v Azure, část těch věcí je v AWS, to je úplně jiná debat, ale co je za mě klíčový, ty nové věci, ty nový feature, prostě ty nový servisy, které engineering buduje, tak hnedka tam vždycky půlneme někoho od nás, aby jsme se bavili o tom, jak to škálovat, jak to bude vypadat, jestli to není nesmysl, jestli uvažujeme, že to je cloud native, není to cloud native, jaký tam jsou boundaries, jaký tam je kontext, je tam heavy coupling s nějakýma servisama a tak dále. Jsou tam nějaké věci, které se dají identifikovat jako shared services, takže to bude jako multi-product functions a tak dále. Jsou všechno jako otázky, kde engineering dost často si jede v tom svém produktu a nemyslí na ty ostatní, ale pak zjistíte, že tam jsou jako věci, které jsou jako třeba společné. Jo. Třeba teďka všichni frčí AI, jo? Všichni AI, ale když máte 16 produktů a každý chce vyvíjet nějakou AI funkci, to by to dělat zvlášť, to stojí peníze, lidi, kapacitu. Jo, ale to jsou za mě jako věci, které jsou strašně důležité. Vlastně za mě site reliability engineering, to podstatný konec je engineering a reliability. To jsou jako dvě podle mě důležité věci si uvědomit. North Star metrika, kterou já vždycky mám v této disciplíně, je availability a reliability. To je za mě důležitý. Nic není důležitějšího než tohle. Nic není horšího, než vám nejde jedna zóna, že? Celý produkt. Že? Podľa mňa ako, to si super povedal, že ja s tým tiež ako zápasím a myslím, že to všetci začínajú ako postupne uvedomovať, že tá architektúra, že je strašne dôležité, že na začiatku vlastne niekto niečo vymyslí a je úplne jedno, jak to vymyslí. Dôležité je, že relatívne skoro tam príde niekto a dá mu nejaký feedback a povie mu, že ty chceš urobiť toto pre toho zákazníka alebo interne alebo čokoľvek. Hej, jasné, super. Tak toto dáva zmysel, ale pozri, toto budeš musieť trošku inak premyslieť, lebo my to vlastne ako nevieme vyrobiť reliable,
to nevieme vyrobiť, alebo to proste nedáva zmysel. Jasné, dík za feedback, tak to prerobíme. A je dôležité, aby tam ten feedback loop bol. Aby to bol fakt ako kolotoč, aby sa to dobre rozmyslelo. A to je to miesto, kde sa to má dobre rozmysleť. Lebo keď to dobre rozmyslíš, potom už všetci vedia, čo vlastne idú vyrábať. Dôležité je, aby si pri tej výrobe nezistil, že ty kokso, tak tu používame takéto AI, ja neviem, Gemini, ale tu používáš iné AI a to sa proste nekamaráti. No tak ja tu musím nejaké AI proxy začať vymýšľať, ale to som práve vymyslel, že niečo také existuje. No nič, musíme to tam dať. A zrazu ako z jednoduchého problému máš kopu zložitých problémov a v tom hlavne v zlom čase, že ty si ten problém mal objaviť pri tej Discovery a tu už si mal vedieť a už si to mal prostě... Tady je sranda, co mě napadá, jo. My jsme tačli, že jo, platform engineering versus SRE, jakože, který z těch týmů je teda vlastně z tvýho pohledu zodpovědný za tuhletu unifikaci, že jo? Ale engineering, já prostě, jako znovu, ta doba spěje k tomu, že když se to obrátím, jo, historie. Systém engineering. Kdo ho dneska potřebuje, když jste v cloudu? Nikdo, jako. Já nemám systémáky, že jo, žádný, jako že by se starali fyzicko nějaký servery. A myslím si, že ta doba spěje k tomu, že každá ta role se nějak jako vyvíjí, až dostane prostě jenom inženýra na konci dne, jo. Protože dneska s ChatGPT jako já jsem to zkoušel, že jo, a nejsem frontendák, já jsem schopný si napsat jako hodně dobrý web v JavaScriptu bez toho, aniž bych jako vlastně věděl, co dělám, že jo. Což je strašně vtipný. Anyway, ty designové patterny. Velká firma, střední firma, tam už jako fakt člověk řeší efektivitu a reusable komponenty na úrovni jako abstrakce. Co to znamená? Když vyvíjím AI servisu, je třeba si v té firmě rozhodnout, hele, pojďme používat jako jednoho providera. Ať to je Azure AI, OpenAI, Gemini, whatever you want, ale jednu. A kolem toho to stavit, protože pak jednoduše to jste schopni jako rollbackovat do ostatních produktů nějakým způsobem. Dost často vídám, když se vyvíjí nové věci, tak jsou nějaké architektonické debaty, že jo, designové a tak dále. A přijde prostě nějaký člověk, co to má na starosti, řekne, hele, jo, tak budeme to dělat přes APIčka. A máte tam 16 microservice, který komunikují jako interně přes API. A pak jako, že to bude jako synchronní nebo async. No, bude to async. Tak proč nepoužijeme nějaký messaging? Aha, to mě nenapadlo. Jo, takže ten feedback od těch jako lidí, kteří dělají vlastně side, aby ty engineering je důležitý, ale podstatný je, aby ty lidi, co dělají tady tuhle funkci, vlastně byli částečně inženýři, což je dost triky jako najít na trhu práce, by the way. Znamená, že jedna z věcí, co já kombinuju, když stavím ty týmy, je, že tam mám člověka, který je jako infra, což je hodně právě lidí přeučených z toho systém engineeringu na infra fokus, tak mám tam i pure engineery. Mám je přeučený naopak, i na tu infra část. Pure engineery myslíš jako programátory? Mhm. Ja to tiež tak robím, lebo ja si všímam, že ja mám napríklad ako v tom našom engineeringu ako vynikajúcich programátorov. Akože vynikajúcich, hej? Ale oni často ani nevedia používať počítač. Dúfam, že nikto z nich nebude. To je dobrý. A on takýto, a to je bežné, hej? Že rozumie proste matematike, rozumie tým problémom, vie fakt ako dobre programovať, ale fakt nerozumie nejakým kontajnerom, messagingu, networkingu, lebo tam je dobrý. A potrebuje mať k sebe toho človeka, ktorý zase ako nevie moc dobre programovať, ale rozumie tomu messagingu, hej, rozumie tomu tým návrhom, jak to bude škálovať a jak to bude reliable, jak to nebude reliable, rozmýšľa hneď a bude to, potrebujem riešiť nejaké háčko, alebo to bude proste celá tá solučná bude fungovať nejako dobre sama od seba. Hej, a prichádza s týmito otázkami, čo často ten ako programátor, inžinier-programátor ako nevie. Lebo proste s tým nemá skúsenosti. A práve v tom cloudovom svete je podľa mňa toto strašne ako dôležité riešiť. Lebo momentálne to máš tak, že keď niečo prototypuješ, tak ten cloud, on má ako hodne dobrý ako developer experience. Proste ty môžeš zobrať svoj kód, ty si ten super programátor, máš ten super kód a proste takto ho deployneš do toho cloudu. On ti pôjde v nejakom kontajneri, dáš tam load balancer, čokoľvek, frčí to. A ty ale nemáš tú knowledge, že jak sa to bude chovať a čo máš riešiť, keď tam nebude 100 requestov, ale 100 miliónov requestov za deň. Nemáš, pretože ty si to nikdy ako nespravoval. A tam musí prísť ten človek, ktorý povie, no starý môj, ale 100 miliónov requestov ty plánuješ tu no tak to nemôže byť proste jeden kontajner, to musí byť n kontajnerov a možno to ani už nemôžu byť kontajnery, tak poďme sa baviť o nejakých ako možno to bude musieť byť ako virtuálka, hej, lebo potrebuješ veľký výkon, alebo naopak, hej, bude to proste nejaký ako lambda function, čo ja viem, proste a bude tam tých kontajnerov stovky. Hej, a presne toto riešiť. Lebo typicky, konkrétny prípad, čo sa nám stáva. Čo sa nám ako stávalo to, že programátor niečo urobil a potom ako ten operations to musel riešiť. Vyžraté connection na databázu. Kto toto ako nezažil, hej,
Že ty, keď programuješ, tak proste ako riešiš, ak mám databázu, dávaj data, nie? Vôbec neriešim nejaké konekšny. Scalabilita. Jo, souhlasím, no. Ale taky pragmatičnost je důležitá, když vlastně jsi na začátku, jsi malá firma, děláš nějaký MVPčko, tak to budeš stavit prostě jednoduše, že jo, v pohodě. A jdeš dál, tak začneš nějak repliky, řešit toto. Ale v jisté fázi už ti to neškáluje. A to je vždycky ten přijde od těch jako malých firm do té střední a vyšší vrstvy, tam je vždycky ten pain. Myslím, že Netflix, Uber, všichni si tím prošli. A stejně skončíš tak, že 80% třeba musíš přepsat. A to je ako najzložitejšia vec, si toto ako uvedomiť, pretože to nemá nikdy dobré riešenie. Neuvědomit, podle mě je nejsložitější trefit ten čas, kdy to přepsat. To podľa mňa jako myslím si, že spousta lidí to ví, že jako to přijde, ale málo kdo to trefí a jako existuje spousta firm, který to zabilo tyhle ty přepisy. Existuje spousta firm, který má prostě VB6 kód na svým backendu a běží v cloudu do teďka. Ale tyjo, mě už připomněli ty, jak jste mluvili o těch jako designech a tak dál, nová aplikace a píčko, tohle, že jo, uděláme streaming. Jsme taky teďka přišli nějakou servisu klienta a tam jako týpek zamilovaný do cloudu. Super. A teď došel a prostě strašně jednoduchá záležitost, kterou uděláš prostě za 10 minut. On do toho zapojil všech snad, já nevím, 10 amazonních servis, prostě, který spolu komunikovali. A teď na to pustil jako těch 1000 requestů za sekundu. Ta věc vyžrala tu peněženku tak strašně rychle, že to museli zastavit. Overengineering. To je strašný pain a v tom si myslím, jako tady ty lidi, ať už je to SRE nebo you name it, jsou extrémně důležitý. A to podľa mňa nie je overengineering. To je podľa mňa, že žiaľ, nemal si dosť tej technickej knowledge na to, aby si použil správny tool. Čo sa ako stáva, lebo ono úprimne, použiť správny tool je ťažké. A niekedy ti funguje, že použiješ OK-ish tool a OK-ish to funguje, čo biznisovo dáva zmysel. Ale problém tých OK-ish toolov je, že relatívne rýchlo môžeš nájsť úzke hrdlo. A to úzke hrdlo sa dá vyriešiť tým, že ho nafúkneš peniazmi, alebo musíš tie peniaze vložiť do toho, že to prerobíš. Tak to je cloud, ne? Nafoukneš to penězma, chápeš? To je tak celá myšlenka všech cloudových providerů, jako prostě, hej, jo, chcete víc, tak zaplaťte. A overengineering je často věc, co lidi, kteří jsou neskušení s cloudem, tak začnou něco studovat, řeknou, to je super, tak to tam hodím, to tam, to. A zjistíš, že prostě máš něco, co sice dělá to, co potřebuješ, ale je to overcomplicated a strašně drahý a vlastně se ti to ani nevyplatí. Ale tohle je hrozně jako story těch jako startupů, který tomu cloudu nerozumíjou. A když vidím jako spoustu těch startupů, tu mid-size firm, který platí nesmysly v těch cloudech, když ta aplikace je super simple stupid, ale prostě úplně, protože jsme tam chtěli použít všechno takhle a špatně. A druhá myšlenka, co mě hrozně zaujala na tom, co jsem říkal, co se mně taky líbí, je at some point musíš říct, OK, tohle je náš stack, tohle prostě jdeme tady s tím OpenAPI nebo tady s tím Gemini nebo whatever. A prostě nebude každý tým experimentovat prostě každý týden s jinou aplikací, s jiným backendem, s jinou technologií. To je to? Choose boring technology. No, tak, neboli engineering strategy, že jo? To je jako důležité si definovat ve firmě. Pokud tohle jako nemáte, tak určitě to doporučuji. Já tohle cvičení dělám ve své organizaci pořád. No, já vždycky, když přijdu někde novej, tak si dělám jako 30, 60, 90 a na konci 90 bych minimálně měl nějakou vizi a strategii na nějaký 2-3 roky, protože to je důležitý. A zase teďka, co my máme, tak máme vlastně jako několik providerů na infrastructure as a code. Jo. Máme Terraform, všichni to milujeme, je to jednoduchý, všichni to umí, najít lidi, co to umí na trhu práce je jednoduchý. No. Pak máme CloudFormation, to je trochu horší, ale pořád je to ještě dobrý. Pak samozřejmě klasika, že jo, ClickOps, Bashový skrytský Python a pak máme úplnou exotiku a to je prostě Pulumi a C#. A zkuste najít jako člověka, který rozumí infrastruktuře, umí programovat v objektovém jazyce, v C# ještě k tomu, že jo, a rozumí prostě Azure. Jako, jestli nějaký takový lidi máte, tak mě prosím napište. Napište mi, já mám pro vás práci. Tohle je úplně exotika. Jak to vzniklo? Jednoduše. Protože prostě to dělali inženýři na začátku. Super, ale to neškáluje prostě. No ale to my sme sa tu ako offline bavili o Pulumi. Ja som to zvažoval a presne som sa k tomu dostal tak, že vlastne ako jeden z hodne inteligentných práve ako a technicky zdatných ľudí u nás, ktorý práve má tendenciu vždycky na všetko skúšať iný nástroj. Ako fakt tak prišiel s týmto. A tá pôvodná idea bola, že potrebuješ si deployovať infrastructure as a code, ale máš iba frontendiakov webových. Tak Terraform ich nebudeš učiť. Alebo nedaj Bože, ešte musíte nakonfigurovať nejakú virtuálku, tak ich nebudeš učiť nejaké Ansible alebo Puppet. Tak dáš im nejaký nástroj, ktorý bude wrapper. A to je presne idea tu na tohto toolu. Ale
ono, podľa mňa sa to dá použiť iba vtedy, keď tú infraštruktúru máš relatívne jednoduchú a fakt ako špeciálne na ten tvoj ako frontendový case. Tak tedy je to ako super. Ale ako náhle začneš sa rozliezať a začneš mať zložitejšiu infraštruktúru, tak to je asi cesta do pekla. Ale já si úplně nemyslím. Za mě jako Pulumi je jiný přístup k tomu infrastruktuře. A neříkám, že je dobrý nebo špatný, je to prostě jiný. A někomu to víc vyhovuje. Pokud jdeš cestou platform engineeringu a fakt jako chceš, aby inženýři ti kontrolovali ty infrastruktury, tak je to jedna z cest, kterou můžeš zvážit. Je tam dost triky to držet pod kontrolou, protože co si tak vybavuju, a teďka nám přesný číslo, ale oni snad podporují 60 různých jazyků, kterým to můžeš psát. Nedej bože, že máš multiple stack. Tým A ti to píše v TypeScriptu, tým B ti to píše v C Sharpu, tým C v YAMLu. To jako nechceš, tohle je úplně nejvíc craziness. Naštěstí jsem tohle ještě neviděl. Ale je to jako spíš pro vývojáře, než pro lidi, kteří mají jako infrastructure background. Co si myslím, že zase není to špatný, je to prostě jiný přístup a nechci teďka jako říkat, že je dobrý nebo špatný. Problém v tom je, že Terraform si jako, myslím si, že Terraform je takový industry standard. To je to samé, jako když hledáš javovského a Go vývojáře, že? Těch Java jich bude víc než Go. Tak se na to dívám já. A vidím tam fakt věci, které jsou super. Třeba Policy as a Code, když dneska řešíš ISO nebo SOC 2 certifikaci, jdeš k ním prostě, oni na to mají už jako v repozitori všechno, ty to pustíš, zjistíš, co ti chybí a ono ti to vlastně jako samo udělá. Ty to máš jako skoro bez práce, zadarmo, nemusíš nikdy nic psát, pecka. Security a takovéhle věci. Fakt vymazlaný. Co teďka představili, je vlastně jejich vlastní AI, který je by the way free a nemusíte mít od nich nic jako data si Pulumi/AI, myslím, nebo něco takového. A máte web, kde napíšete, hele, chci v Amazonu XY, toto, no to vygeneruje kód. Nejvtipnější na tom je, tam je dole přepínač, a to v Terraformu, ono vám to vygeneruje v Terraformu. Oni mají super funkcionalitu, kde vlastně, když máte Terraform věci, tak si jednoduše přepíšete do jakého jazyka chcete. Oni podporují, myslím, že 4 nebo 5 out of the box, ale dá se to různě vytunit. Takže to jsou fakt jako cool věci, které mi přijou fajn, ale je to overengineering za mě. Je to zbytečně složitý, protože většina z nás to potřebuje. Virtuálku, load balancer, dneska nějaký kontejnery a to je všechno jako. A nepotřebuji stavit rocket science. No záleží. Ako, keď si vezmeš, čo my máme v Terraforme, už len keď máš ako normálny cloud, tak ja neviem, ako, určite tam máme ako ďaleko cez 1000 resursov, asi nechcem hovoriť presné číslo, a máš tam ako celý IAM, hej? Alebo ideálne mal by si tam mať nejaký IAM. Ideálne máš ako kopu projektov, máš ako nejaké server veci, asi máš nejaké GKEčko, máš nejaké databázy, hej, ako záleží, aký máš ten stack, ale vrajím, keď ten stack nemáš moc zložitý, tak to je cesta. Keď ten stack máš moc zložitý, alebo proste používaš kopu služieb, tak to asi cesta není, lebo už máš ten infraštruktúrálny tím, ktorý proste rozumie tomu Terraformu a nepotrebuje to písať v Pythone alebo v Java. No to jo, ale když máš jako multiproduct company, která je jako multicloud, v mém případě, tak máš jako jednu stranu týmu, která jako zvládá perfektně Terraform i Amazon, pak máš druhou, která musí umět C Sharp a Pulumi a Azure, a když ty lidi chceš jako takhle přehazovat, tak to neuděláš prostě. Jo, takže musíš se nad tím jako zamyslet. To je nějaká strategie. Ale to, že máš jako 1000 resursů v Terraformu, tak máš 1000 jako věcí v Pulumi, jo. To neřeší ten problém. Ty potřebuješ na tom ještě nějakou abstrakci, nějaký orchestrátor. A zase máš jich plno. Atlantis, NF0, Spacelift, nebo jak se to jmenuje, Crazy Monkey, nebo milion věcí, které to za sebe vlastně udělají nějakou abstrakci, máš to jako nějaký boxíky a pak si to jako skládáš. Což vlastně ti jako neřeší tenhle problém. Jo. To za mě to je zase spíš jako jiný provider. To je to samé, jako že Terraform je pro mě sada skriptů versus nějaký F0 je pro mě prostě nějaký jako interface, kde si to jako naklikám pomocí těch skriptů. Že? Jo, a tohle je klasický přístup, že? A to už se dostáváme pomaličku jako do toho platform engineeringu, že? Protože pro ty developery mám nějaký set of tools, který oni používají a jedno, jestli nad tím máme v abstrakci, nebo je to direct ten Terraform, záleží v jaký jsem fázi firmy. Ze začátku můžou jít a psát ty Terraformy, kopírovat mi ty moduly, ty bloky, do budoucna jim nad tím udělám nějaký tady to UIčko nebo nějakou abstrakci a je tam strašně důležité to, co říkáš, držet si ty jedné strategie. Jakože pokud se mě to pak rozběhne, tak podľa mňa tá stratégia, to, čo si ty hovoril, je strašne dôležité. A možno to nie je o stratégii, je to o nejakej ako disciplíne, že ty musíš ako vytvoriť mindset tých ľudí, že sú takí trošku ako naci na ten kód. Že nie sú punk. Lebo ono existujú ako dva extrémne prístupy. Ja som zažil obidva. Jeden je čistý punk. Proste niečo máš v Terraforme, niečo máš len tak naklikané, niečo máš tak, príde nová technológia, jasne dávaj, ale nedokončíš migráciu. Si hrozne rýchly a máš tam strašný bordel. Ale každý na to môže hrabať, ale máš tam fakt bordel. Opačný extrém
je proste ako všetko máš tip-top, proste pull requesty, hej, code review, nemáš urobené správne odsadenie, nepôjde to, proste všetko tam. A tá cesta je podľa mňa viac k tomu ako takému ako prísnemu prístupu, to sa mi ako viac páči, ale nie je ultra prísny. A ty musíš vlastne naučiť tých svojich developerov a vlastne celý ten svoj engineering, aby mohli rýchlo prototypovať, že občas trošku pánku im musíš dovoliť, ale potom im musíš ako naučiť ten mindset na to, aby si to upratali. Aby vlastne ako bolo vždy upratané a ten ďalší, ktorý príde... Gatekeeping musíš dělat nějaký... Nejaký gatekeeping, no ideálne, to je ako pravda. Já mám takovou jako sadu otázek vždycky, když vývojáři s něčím přijdou a řeknou, hele, tohle nová servis a my potřebujeme ji dostat do produkce, tak první moje otázka oblíbená je vždycky, jak to můžu rozbít. A dost často je ticho. Nikdo neodpoví prostě úplně. A druhá otázka je, jak poznám, že to je rozbité? A zase je ticho. To je strašně vtipný tohle sledovat. Doporučuji to každému tohle cvičení si udělat. Každému, kdo dělá nějakou servisu, se prostě tuhle otázku položit, protože je to strašně klíčový. A když to jako člověk neví, tak to je v pohodě. Tak pojďme se na to podívat, pojďme to zjistit, pojďme to jako vyzkoušet. Ale bez toho prostě jako za mě nic nejde do produkce. A k tomu, co jsi říkal s tím jako punkem versus ne, ale prototyping je prostě rychlý, není to kvalitní kód, je to prostě musí to být rychlý. Takže nějaký service bootstrapping jako v rychlém sledu je důležitý. Ale mít unifikovaný tooling a stack je prostě za mě jako mantra. Jo, jako na stagingu si dělej, co chceš, ale do produkce ti prostě nepustím YOLO kód prostě. Já tě opustím do produkce, pokud je za nějakým feature flagem, je to by jako safe. Jo. OK. Pokud na to mám mechanismy typu feature flagy a tak dál a mám klienta, který mu se řekl, hele, může se ti to rozbít, je to jenom pro tebe OK. To je v Product jsme tohle dělali jako normálně, my jsme releaseovali prostě skoro každý den, že jo? My jsme prostě dělali věci, které jako samozřejmě byly, než byly nějaké jako customer ready, tak byly normálně na stagingu a pak jsme to pustili za feature flag a třeba jsme to zapli pro 3 zákazníky a řekli jsme jim, hele, to, co tady dáte, je možný, že ty data zmizí prostě, jo, prostě berte to jako experimental, ale dostali jsme od nich jako rychlej feedback na to vlastně, co stavíme a jestli to je funkční nebo ne, jo. Pár věcí nefungovalo, pár věcí tam bylo nafejkovaných prostě. Bylo to jako hodně craziness, ale snažíme se ten limit těch zákazníků mít co nejmenší, ale zase aby byl valuable. Znamená, že třeba bavíme se, že byly třeba 10, 20, nic víc, protože jsme věděli, že s nima přichází manuální potom migrace, manuální práce a tak dále. Ale zase jsme nad nimi iterovali, že aby jsme doručili to co potřebujeme. Ja si myslím, že ešte k tomuto som zabudol povedať, je zaujímavá myšlienka, ktorú teda sa snažíme dotiahnuť, ale nedotiahli sme, je nejaký ako boilerplating. Hej? Že zase ten tvoj stack máš jasne definovaný, ako máš proste boring technology, ale zároveň máš proste ako keď chceš niečo prototypovať, tak už tie skladačky máš. Robíš nejakú novú servisu, tak už máš nejaké zdieľané knižnice. To, čo ty si to vlastne ako hovoril, hej? Proste ten vývojár nezačne úplne na zelenej lúke, on si proste ako zoberie niečo, čo je common, čo je zdieľané. A prípadne aj nejaký ako template a proste dáva tam len tú špecifickú funkcionalitu. Tým si zaručíš stabilitu, tým si zaručíš nejakú ako uniformitu toho a vlastne aj rýchlosť. Akurát niekde musíš ako vejstnúť ten čas na to, aby si to vyrobil. Čo niekedy nemusí byť úplne málo času. Vidíš, Ivo, mě zaujalo tvojich 6 otázek. Povíš nám je všechny? 3 otázky. Já jsem rozuměl 6. Ale za mě je to, jak poznám, že je to rozbitý. Jak to můžu rozbít? Já začínám teda, jak to můžu rozbít a potom hnedka, jak poznám, že je to rozbitý. A jaký successful metriky pro vás jsou ty důležitý? Jo, to je, co jsme se bavili na začátku vlastně, že jo. Když mi ten vývojář řekne, no, tak potřebuji CPU memoria. Aha. No, tak ne úplně. Řekni mi, co je pro toho zákazníka jako důležité. To jsou ty businessové metriky, které můžeme jako přeměnit na ty, které můžeme jako měřit. A zase to jsou jako zajímavé věci, že jo. Občas z nich vypadne, hele, tak já potřebuji všechny tracy měřit. A co nám to řekne? Jako nic, no. Že to jsou jako 3 věci, které já se snažím vždycky ptát, nebo snažím se koučovat všechny, aby se tohle ptali, než vlastně cokoliv vezme do produkce. OK. A když dáš nějaký example, jak to můžeš rozbít? Co myslíš konkrétně teďka? No, když teďka jsem developer a ty se mě zeptáš, jak to můžeš rozbít. Co je example toho? Jasně, pošleš tam třeba nějaký dlouhý request na APIčko, třeba Infinite, tak ti to prostě upálí backend nebo databázi, nebo tam pošleš prostě, chci exportovat prostě celou databázi, jo, třeba, nebo nějaký API call, který je strašně dlouhý, nebo přesáhne X amount charakteru, jo, tam je prostě milion scénářů prostě, který můžeš jako vyzkoušet. Jak dlouho ti trvalo vytrénovat všechny developery, aby ti na tohle dokázali odpovědět na prvním meetingu? Jo, tak to se mi ještě nepovedlo úplně, ale dostáváme stav, myslím, že začínají chápat, no, ale není to jako jednoduchý samozřejmě, protože já to chápu, že jo, prostě
potřebuješ šipovat rychle, musíš jít dneska rychle, aby se tam dostal. Ale jsou to zajímavé debaty, jo. A někdy je to fakt jako baví, no, vlastně se nad tím nezamýšlej do té doby, než se jako zeptáš a pak vlastně zjistíš, tyjo, to je vlastně super. A pak začnou zkoušet a díky tomu jsme našli fakt jako krásné věci vlastně. Nějaký bottlenecky, nějaké věci, které potřebujeme fixovat a čistě náhodou, protože ani by nás to nenapadlo se na to dívat, no. To se mně líbí. To je dobrý giveaway pro naše posluchače. To je proaktívny prístup. Jo. No, chceš být proaktivní, jako nechci být reaktivní, protože jako naše disciplína bohužel většinou jako být reaktivní, protože incident management, že jo, všechno prostě něco se stane a teďka jednej, ale ty chceš jednat dřív, než se něco stane. Každý druhý používá nějaký fancy jako AI Ops a tak dále, jako že ti to samo prostě řekne podle toho, kolik máš load a bla. Ale za mě jako to začíná už u toho vývoje, prostě fakt se jako ptát jednoduché otázky. A to jsou fakt jako jednoduché otázky, že jo. Když si kupujete auto, tak jak poznáte, že je rozbitý, že jo. Podívám se kolem dokola a vidím, jestli má nějaký bouchance nebo něco, že jo. Teda ojetý, že jo, snad ne nový. Nebo když tam bude chybět volant, že jo. Ale u softwarového vývoje to tak úplně jednoduchý není, takže je tam potřeba fakt jako se ptát správně. Když tady spověděl zase kouzelný slovo AI a tady to, jak to může rozbít, to si myslím, je třeba jako dobrý use case pro to AI, že to AI jako by ti mohlo jednoduše vygenerovat spoustu test caseů a říct, jak to může rozbít. Jo, určitě, dá se to použít, no, ale zase je to o tom jako prompt engineeringu, jak člověk moc dobrý. Ale jo, určitě doporučuji, ale používat nějaký jako zdravý rozum typu, hele, co jako já, zákazník, jako teoreticky můžu s tím APIčkem dělat, tak zaprvé, můžu tam poslat prostě request, který je strašně dlouhý. OK, tak vygenerujte mi prostě nějaký request, který je prostě strašně dlouhý na to APIčko. Nebo zkusím tam dát nějaký exotický charaktery, prostě taky typický problém, který může být, jo, záleží, co tam máte na tom backendu. Nebo chci request, který trvá třeba 15 minut, jo, nějaký call prostě. To je taky zajímavý, celkem vidět, co se děje. A chci třeba multiplikovat na 10 000, jo. Což prostě může se stát, jo. A pak člověk vidí, co se s tím APIčkem třeba děje. Cool. A když tohle i s frontendákama nebo jenom jako backend? Protože jako primárně se bavíme o backendu teďka, že jo? Jo, tak s frontendákama řešíme hlavně nějaký jako loady page a performance, tady tyhle, nějaký P90 a tyhle věci třeba, jak rychle vlastně to je. Ale vzhledem k tomu, že většina ty funkcionality, co my obhospodařujeme, je jako backendového charakteru, tak naštěstí tady tyhle věci moc nemusíme řešit. Pro Backboardu to bylo něco jiného, tam bylo hodně funkcionality na frontendu, tam jsme museli hodně tyhle věci řešit. No. Zapoješ do toho QA, tady do těch diskuzí, nebo jdeš direkt za těma inženýrama? Ne, QA určitě do toho zapojujem, ale jako já primárně se bavím s engineeringem, protože za mě si myslím, že to je jejich znalost a jejich zodpovědnost, aby tomuhle jako rozuměli. Protože když se to rozbije, tak já půjdu stejně za nimi, já nepůjdu za QA. Já řeknu QA, hele, je to rozbitý, protože QA mi řekne, no my víme, no. Ale potřebuje někoho, to fixne, že? Tohle mě hrozně baví na těch jako klasických oldschoolových prostě lidech, co bylo na těch NOC a tak dál, že jako vyskočí alert, svítí se mi červená tabulka, tak jako ten člověk neudělá nic jiného, než že zavolá toho inženýra, ale máš to rozbitý. Já jsem to restartoval a ono to nepomohlo. Jo, tahle doba naštěstí už je trochu pryč, no, ale občas jako... Trust me, není. Já to vidím víc, občas, než bych chtěl. Občas jako otočit to, je to správné řešení, znám to, no. Tak ono se to už v dnešní době dost otáčet samo. To jo, no, nebo máš cron job třeba v tom Kubernetes, který ti to otáčí, že? Akože, že počítaš dopredu s tým, že tieto kontajnery by nemali bežať dlhšie, jak je to nejaký time to live, no. Trošku tam je nejaký memory leak maličký. No, ty technologie jsou super, protože oni strašně hodně věcí jako vychytali za tu poslední dekádu, že jo, ale jsou strašně komplexní. Mě tam strašně chybí jako nějaká simplicita. Dneska, když si podíváte jako na Kubernetes, jenom si jako to vlastně pochopit, jenom si projít, co to všechno jako umí, co všechno to je schopný. To je nemožný prostě, to je nerealistický. Ale nehledě na to, když to chcete upgradeovat. Každá změna, nový APIčko, deprekovaný APIčko, prostě to. Na to máte navazanou funkci. To je prostě obrovský pain. Ale tady k tomuhle bych dodal jednu myšlenku, co mám, že vlastně, když jsme my začínali, teď máme 10-15 lety, whatever. 20. Tak bylo strašně těžké do toho IT se dostat. Ty jsi musel fakt chápat, co ty věci dělají a jak fungujou, když skompiloval kernel a tyhle věci. No ty jo. Jako fakt musel vědět, co děláš. Pak nastala taková ta jako simple doba, kdy ti stačilo jít na rekvalifikační kurz a jako najednou seš ajťák. A myslím si, že se vracíme do té doby, kde bys měl vědět, co děláš. Že tady ty jako ten easy vstup do toho IT už není tak easy. Strašne záleží čo. Ako
podľa mňa vlastne ako v určitom segmente toho IT sa to ako nezmenilo. Napríklad budeš robiť nejakú real-time reliable komunikáciu, to bolo hardcore vždycky. Hej, ale robil si niekedy ako klasického proste ako sysadmina alebo si musel maintainovať nejaké storage. To kedysi bolo super hard a v dnešnej dobe už to máš v cloude alebo nejaký as a service. Takže toto proste ako sa zjednodušilo, pokiaľ si zrovna ty nechceš postaviť vlastný storage. Ale to, čo sa zmenilo je, že sa to strašne ako rozrástlo. Že je, ako pribúdajú nové jazyky, nové technológie, nové stacky, hej, všemožné nové veci, ale tie staré ako moc nevymierajú. Jednak na tých starých technológiách máš kopu vecí postavených. Kobol. Čo, Fortran, to ešte stále žije. Kobol taky? Kolik bere Kobol vývojář? To je úplně randál prostě. To je, chceš být milionář, nauč se Kobol dneska? Dobrý tip. No ale čo som tým chcel povedať, že ja si nemyslím, že to práve je ako nejaká taká sinusovka. Ja si myslím, že overall sa to proste iba ako zväčšuje sa to ako, lebo tie technológie viacej prenikajú do miest, kde predtým ako neboli. Že ako skôr sa to tak ako rozlieza. A možno, že v dnešnej dobe opačne nemusíš byť ten, čo má tu deep knowledge, ale je výhodné byť tým, čo má tu ako broad knowledge. Pretože tých ľudí je ako treba. Súhlasím. Že vlastne nastáva obdobie takých tých integrátorov. Hej, že ako keď máš nejaký tím, tak tých ako hardcore programátorov alebo nejaký tu hardcore knowledge, tam má ako nejaká časť z toho tímu. Relatívne malá. Niekto vie super databázy, niekto vie super program, niekto vie super to. A potom máš nejakých ako integrátorov, ktorí super nevedia nič, ale dobre vedia všetko a prídu tam každé ráno s tým olejom a duct tapeou a proste ako duct tapeujú. Já souhlasím úplně. A jako zpátky k minulosti, že jo, já si pamatuju, když jsem prostě začínal a mi volal prostě v jednu ráno mi volali lidi z NetAppu, že mi umřelo disk na diskovém poli a že mi to okamžitě posílají z Ameriky. Jako. Já jsem o tom ani nevěděl. Super servis, kde to je dneska? Jo? A na druhou stranu byla to hardcore práce a ten vývojář nebo ta vývojářina nebo software development byl jako strašně v vozovkách jednoduchý, protože kolik bylo jazyku 20 let zpátky? Já nevím, bylo C, C++ a tím to možná... Java. Jako, no jasně Java, ale jako bylo jich málo, že jo. Dneska jich je strašně hodně a každý právě zkouší prostě různě, chci Gočko, chci Rust, chci toto, tamto. Ja si myslím, že tie backendové jazyky, to sa až tak moc nezmenilo, hej, pribudlo proste Gočko, Rust a tak, ale tie frontendové veci, toho pribudlo hrozně veľa. No protože lidi chtěli blikátka, cinkelátka a nevím co všechno, prostě ať to je prostě strašně jako hezký eye candy a je to super. Ale pak máš různý TypeScripty, JavaScripty a nevím jaký všechny skripty a už to je skript, už to je za mě jako hodně špatný. A pořád tady máš C#, který má vlastní implementaci, že vlastně, co týká jako frontendových věcí, že když píšeš C#, tak Microsoft to má celkem vychytaný. Tak Microsoft, neviem, či ste sledovali teraz, sa chystá na .NET 9 a ako je to zaujímavé. Ja som teda srdcom starý Linuxák a ja taky. A tieto microsoftiacké technológie som ako tak prehliadal, ale keď som sa na to díval, tak si hovorím, že dobré. Oni dělají dobré investice do budoucnosti. Oni třeba teďka strašně hodně investují do Rustu, protože ví, že potřebují si low latency kód produkovat skrz prostě Azure a všechny tyhle věci, které tam mají. A potřebuješ prostě tam rychlý. Tam si nemůžeš dovolit už jako ani milisekundy, že to je prostě o té efektivitě strašně. A taky si uvědomují, že lidi, co jako psali Cčko, klasický Cčko, tak už jich moc jako není, nikdo se to už moc jako neučí. A ten Rust je vlastně jako další evoluce, tak si myslím, že to tam trošku jako uzme. A hej, lenže je to zase jazyk, do ktorého máš strašne zložitú ako entry. Jo, je složitý. Je to rocket science, no. Tohle není úplně jednoduchý. No. Na druhej strane máš Gočko alebo Python, ktorý je ako dizajnovaný na to, aby si sa to proste naučil, bol si dobrý programátor relatívne rýchlo a mohol si ich proste tých programátorov vyrábať. Je to tak, Python je fabrika na lidi, prostě za mě jako MIT, že jo, to je první jazyk, který se tam učí, že Python. Kdysi to bylo úplně něco jiného, že já jsem se kdysi učil, to jsem se první učil na C nebo Delphi nebo něco takového úplně nějaký. Turbo Pascal jsem se první učil. Já jsem taky z Pascalu. Takhle, já jsem tak starý, že jsem se učil věc, co se jmenuje Baltazar. To byl takový kouzelníček, který chodil po obrazovce, to bylo ještě snad dítě, tak to byl jako první jazyk, že jo, ale pak pamatuju, že na střední jsme se učili Pascal, no. Pascal, no, na strednej byl Pascal a Cčko a keď som prišiel na výšku, tak to bol Fortran. Protože jsem študoval fyziku. taky dobrý, no. Ale potom sme relatívne assembler, že jo. Rýchlo prešli na Python. No, jasně, no. Historie, no. Historie, no. Jsem strašně mladý, no. Ale
jak jsi říkal, no, ten scope dneska je fakt široký. Těch technologií je strašně hodně, přibývají. Myslím si, že to AI teďka dost zamává s tím, že některé věci budou jako blackboxy, že prostě řekneš, hele, chci webový server, chci prostě kontejnery, ty to tam jako nějakým způsobem jako napíšeš. To, co máš teďka v Terraformu, tak si myslím, že se změní na víc generický nějaký prompt. Nevím ještě jak úplně, ale vidím v tomhle jako tu cestu, protože ta komplexita je strašně složitá. Zmiňoval si IAM, role, permissions, jako vem si, máš Amazon, máš prostě, tam máš tolik levelů různých permissions a to nemluvím o Azure, jo, to je úplně craziness, to máš Active Directory, vlastně na to je postavený celý Azure. A to je každý cloud, ako IAM, je v každom cloude iný, ako keď sa bavíme o tých troch hlavných a nechcem povedať, že v každom je zlý. On to je vlastne ako v každom asi vyriešené celkom dobre, ale je to fakt zložité, pretože ten problém sám o sebe je zložitý. Lebo proste potrebuješ riešiť ako bezpečnosť, potrebuješ riešiť ako kopu vecí a jak ten cloud sa nafúkuje, ak ti tam pribúdajú servisy, služby, kadečo, tak aj zrovna tu sa to ako brutálne nafúkuje. Ale zároveň musíš ako supportovať všetko až do minulosti. Že nemôžeš len tak proste odrezať nejakú ako rolu, alebo môžeš, ako Google to nakoniec aj občas robí, ale je to proste ako zložité, lebo tomu zákazníkovi niečo rozbiješ a ty to nechceš rozbiť zrovna veľkému zákazníkovi, alebo sebe. Je to tak, no. Je to jako, tohle jsou komplexní věci a nejhorší je právě, když ty velký cloudy providery něco deprikují. Microsoft tohle dělá jako, jak oni vlastně do toho Azure investují hodně, tak dost často jako ty věci jako deprikujou nebo mění tak šíleným způsobem, že ty musíš jako přepsat třeba půlku infrastruktury. Zažil jsem to teďka dvakrát, já jsem si říkal, tyjo, jako s vavkama, s takovýma srandama. Říkal, tohle není možný, tohle snad není jako ani realistický prostě. Oni to fakt, a oni se tě neptají, oni ti prostě napíšou, hele, 30 dní a čau. A když to řešíš s supportem, tak jejich support jako proti třeba Amazonímu je úplně jako, není tak jako proaktivní, není tak jako dobrý. Na druhou stranu Amazon v tomhle jako dělá fakt jako dobrý job, že ten jejich technický support je fakt jako hodně ti pomůže, hodně ti jde na ruku, což je strašně super. Tak to je jako doktrína Amazonu, že? Byť jako, že customer centricity versus Microsoft prostě jak má hodně zákazníků, je velká firma, tak prostě už jako nedává takový tlak na to, no. Ale myslím si, že je strašně zajímavé jako vlastně sledovat, kdo je teďka vlastně ten lídr toho trhu. Za mě pořád jako AWS je pro mě příjemnější, protože jsem s tím začal asi jako každý druhý. Má strašně hodně dobrý feature set, ale myslím si, že trošku zaspali dobu s nějakýma věcma. Na druhou stranu Azure s těma moderníma věcma je strašně super, ale takovýma klasickýma věcma úplně ne. Třeba jejich implementace Kubernetes mi přijde lepší v Azure, než je v AWS, což je celkem zajímavý. Na druhou stranu jejich implementace IAM, role, policy, airbagu, všechno tohle. Pokud člověk nepřichází z Windows světa, kde byl expert na Active Directory, tak je to fakt šílený. Fakt šílený. Jako je pravda, že ja som tam v Azure toho až tak moc nezažil. Párkrát som tam vliezol a niečo som tam ako nacvičoval. A tým, že ako, ja som ako reálne na Windows nehrabal asi 20 rokov, tak ako v živote som nekonfiguroval žiadne Active Directory. A tak to bolo pre mňa ako celkom strašidelné. Lucky you. Já naštěstí jo, takže tomu trochu rozumím, ale když to srovnáš jako s Linuxem, tak je to prostě... Tak to je jiný svět. Úplně. Prostě. Je to úplně jiný svět a je potřeba k tomu i přistupovat jiný svět. Proto si myslím, že právě to AI a nějaký ten prompting nějakým způsobem do těch IACček bude hodně zasahovat. Já si myslím, že pořád budeš konfigurovat, hele, nějaký accounty a takové věci, ale prostě vyloženě přijde, řekneš, hele, potřebuji prostě Kubernetes cluster, který bude mít 4 role, admin roli, takovou roli, makou roli, pustíš to tam, ono ti to prostě jako vygeneruje něco a ty to jenom pustíš. To si myslím, že je ta budoucnost. Ale i na ten management toho IAMu, že jo, to AI je úplně geniální, protože ty povíš, tady Franta má být v této skupině a v přístupy k tomuto a ono už jako pomaličku se to ukazuje. A myslím si, že i Microsoft, i Google tohle mají, tady ty audity, kde fakt vidíš, kdo kam má v přístup a ty pak jako jenom povíš, OK, tady Pepu, tohle ověř mi, že může, tohle, toto. Ale to a taky... jedeš to tím jazykem, nejedeš to prostě tím kódem a nemusíš nikde klikat, ale jenom se ptáš, to je úplně boží. Podľa mňa to potrebuješ opačne, hej? Podľa mňa ty potrebuješ ako urobiť to a na to je to ako vlastne tiež dobré, že ty vytváraš si Kubernetes cluster, ktorý má proste robiť, má mať prístup sem a sem. Vytvor mi tú rolu tak, aby tá rola mohla zapisovať sem, mohla riešiť tu na toto APIčko, ale mala len tie najnižšie dôležité oprávnenia. Hej, a možno, že sa ma spýtaj na niečo, hej, čo ja musím vedieť, pretože aby si tú mapu postavil, ale postavíš mi to, hej, vlastne ako fakt sa to abstrahuje úplne od toho konfigurovania nejakého proste.
klasický IP tables přístup, že jo. Deny everything a pak to povoluješ, jo? To se mi líbí, no. Tohle je asi... Je pravda, já se na to dívám z druhé strany, z pohledu jako auditora, z pohledu toho, že jako čekuju, kdo kam má přístup, ty to generuješ, takže jo, no. Jo. Tam akorát jako strašidelný je v tom vlastně, že ty data, nebo ten přístup musíte dát tomu AI nějakým způsobem, že jo, a nevíte jako moc, co se tam s tím děje, jako, že jo. To je takový jako trochu crazy. Ale zase na druhou stranu, že jo, když použijete přímo jako generický AI, co je v Azure, tak je to jakože safe, což je vlastně celkem dobrý nápad to vyzkoušet. A generické AI v Azure je stejně GPT, ne? Tak je to OpenAI implementace, ale ten dataset je vlastně v tom, to má Microsoft se vymakaný v tom, jak oni musí být jako SOC 2 a ISO compliant, nevím co všechno compliant, tak to jejich jako servisa funguje tak, že vlastně když si to jako člověk, já nevím teda, jak to funguje jako na tom backendu, ale jak já si to představuji, takže já chci OpenAI a oni mi vlastně dají jako moje vlastní OpenAI, které nemá s ničím jiným jako společného nic. Maximálně mi updatujou ty learning modely podle nových věcí, jak progresujou, ale ty data se nikdy nikam nedostanou, co si myslím, že je důležitý, že jo. No, tak to máš úplně stejný přístup, jak to mají, že jo, i v Google, úplně stejně, prostě, když si chci nasadit, vemu ten foundation model, plácnu ho tam a je to moje, prostě jsou to moje data, nikdo mi do nich nevidí. Zrovna ako časť tých ľudí, čo robila ako teraz Gemini, celý ten Vertex projekt v Google, tak robili aj ChatGPT a OpenAI, že? Čo mi zrovna včera bol nejaký ten článok o tom, že sa chystá ChatGPT 5. No, jsem ani neviděl ani. Jsem zvědavý na tohle, no. Ale je to super. Za mě je to fakt jako skvělý, je to skvělý naučení. Myslím si, že jsem fakt zvědavý, co se jako stane, protože Bitcoin, že jo, co budem. Všechny tady tyhle kryptověci, prostě to byl obrovský hype, obrovský boom, jak to všechno prostě bude změněné a moc se toho jako nestalo, že jo. Ale tohle si myslím, že je game changer. Je to jako další technologie, která podle mě nám jako pomůže být lepší. A druhou stranou je to i nebezpečný, protože si myslím, že díky tomu budeme trochu hloupější jako lidé. A mně se hrozně líbila myšlenka, co jsem tady taky někde zahlil v nějakým článku. Startup dostal obrovskou investici, no a ten CEO jako stoupil na pódium, ty investory a všechny a že čekali, jak budou růst blabla, hajrovat toto a říká, ten X inženýry, co tady mám, já ty prachy použiju na to, abych jim dal to AI a udělal z nich 100X inženýry. Já nebudu hajrovat, já prostě investuju do těch lidí a do té technologie, abych tady z těch svých 20 udělal jako mega superstar. A to se vlastně zpracíme asi možná trošičku k tomu jako pragmatickému engineeringu, protože jsou tady firmy, které mají strašně malý engineering. Na českém trhu je plno, ale dokážu si představit, jako, že je firma, která prostě je profitable, má třeba 5000 zákazníků a celý ten engineering je třeba 10 lidí, což jako je šílený, když tvoří třeba ARR 10-15 milionů jako dolarů. A není to tím, že by prostě byli jako ti lidi jsou jako skvělí, že jo? To o tom jako nebudeme asi polemizovat, ale dokážou být firmy, které jsou jako efektivní, pragmatický a růst a dělat to jako jednoduše. A to, co říkáš právě s tím je, tak si myslím, že těch firm bude víc a víc přibývat. Není to o tom, kolik máš lidí, kolik máš zaměstnanců, ale o tom, jako, jak seš jako pragmatický a jednoduchý a simple. No, lenže to je o tom, že ty musíš jako... Je to ako strašne zložité za mňa, lebo tá dark path je, prídu nejaké lacné peniaze, nahajrovať ľudí, a k tomu musíš zase zvládnuť tú ako úplne dark časť tejto cesty, potom vyhádzať tých, ktorí ti tam nesedia. A tak to iteruješ. Alebo zložitejší prístup, chovám si tých mojich ľudí a hajrujem naozaj len tých najlepších, keď fakt potrebujem. Ale tam narážaš na to, že pokiaľ máš nejakého investora, tak on sa možno na teba bude dívať cez prsty, pretože to môže byť z začiatku pomalšie. Samozrejme, keď toto zvládne, že budeš ako master toho pragmatic engineeringu, mimochodom to je aj blog Pragmatic Engineering, ktorý asi všetci sledujeme, tak to je proste úplne ten zlatý grál. Ale to tiež záleží, aký máš stack a tak. Takže ja si myslím, že to je taká tá oscilácia tohoto, vieš, že keď môžeš, nahajruj, keď môžeš, povyhadzuj, však všetci teraz povyhadzovali, aj tí, čo nemuseli. No. A drž si ten svoj proste ako ten svoj core tých ako super inžinierov, ktorí nemusia byť super ani s tými svojimi skillmi, sú proste super tým, že všetko robia napríklad dobre. Alebo, že nič nerobia zle. To je možno ako ešte lepšie. Ale jako jo, ale já si pořád myslím, že fakt ta velikost jako záleží. Kdyby mi jako zítra někdo řekl, hele, já ti dám 100 lidí, tak řeknu, ne, já nechci. Já bych radši tady jako udělal to jako simple. A kdyby mi někdo řekl, hele, zítra ti dám magickou hulku a ty prostě celý ten C# kód, co máš v Pulumi, takhle přehodíš do Terraformu a řeknu, jo, to chci. A kdyby to mělo stát stejné peníze, tak radši si vezmu tohle než 100 lidí, jo, za mě.
že si fakt myslím, že ta unifikace, simplicita je fakt strašně důležitá, že to potom jako enabluje i ten scale, že jo, nahoru, protože ty, tak jak jsi říkal, jo, ta dark cloud je prostě víc a víc lidí, to budeš kontinuálně jako přidávat a těch firm je milion takových a pak skončíš takovým tlakem od investorů nebo kdokoliv tě jako funduje, že prostě řekne, hele, tohle není jako efektivní, ta tvoje EBITDA, tyhle jako metriky nevypadají úplně dobře prostě. A já myslím, že jako levný peníze se asi všichni shodneme, jako jsou pryč. Ta doba už je pryč a ještě chvíli bude. Ale zase přijde, že jo? A zase přijde. A už to tady bylo, bude tady znovu a budeme prostě ten cyklus se opakovat znovu a znovu. To je otázka, či príde, lebo doba sa zmenila. Ako jednak sa zmenila tým, že už nie sú lacné peniaze a že firmy už nerastia na tom, už neriešia rast, ale riešia profitabilitu. Ale zároveň prišlo AI a firmy začali riešiť aj tú efektivitu. A to sú ako dva faktory, ktoré do toho vstupujú. Že to ako, nemôžeš sa na to dívať ako na nejakú sinusovku, že raz proste sú lacné, sú drahé peniaze, lebo ten model sa zmenil v dvoch veciach. Zmenila sa jednak ako raz na profitabilitu, ale prišla tá efektivita. Ľudia začali riešiť efektivitu, lebo na to teraz majú nástroj. Já jsem možná tak mladý dost na to, abych si pamatoval dobu, kdy se tohle řešilo, což si pamatuju, když se řešila i efektivita, možná ne v takovém měřítku jak teďka, protože nebyly sociální sítě a tak dále, ale řešilo se to, takže za mě to, já s tím úplně nesouhlasím. Levný peníze jo, byly, prostě každý si kupoval, nevím, jachty, prostě horolezecký stěny a prostě cinkrlátka do kanceláře a prostě rostl nesmyslně, protože ty peníze prostě nic nestály, že jo. A ta doba je teďka pryč. Myslím si, že znovu přijde, protože prostě to funguje ekonomika. Mě na to několik jako studií a vždycky tak bylo. Asi myslím, že my to nezměníme tady. Efektivita se řeší a myslím si, že některé firmy si jako uvědomily, ty nový hlavně, ty menší, co teďka jsou fakt jako a zažívají ty těžké časy, tak vítězové budou, co vlastně využijou tu efektivitu ke svému prospěchu. A ty etablované, typu velké firmy, Salesforce, SAP a tak dále, tak ti pojedou pořád jako ve stejných kolejích. Teďka jako udělají nějaký adjustment, počet lidí, ale Salesforce, já nevím, kolik oni těch lidí jako vyházeli, ale vím, že se teďka četlo, že zase obrovským způsobem jako hirujou, takže to množství, které oni vlastně jako dali pryč, tak skoro stejný jako mají otevřených pozic, což mi přijde prostě, jako nevím, no. Co jako v těch startupech a nových firmách vidím hodně, že se změnilo, že ty prachy nepoužívám na takový ten jako umělej růst a umělý kupování si klientů. Jo, jakože když to povím jako blbě, jako deglobalizace, nebo jak to říct, že prostě já chci high value klienty prostě a steady grow, než abych nasypal teďka prostě 50 milionů do něčeho a doufal, že se to udrží a bude mě to furt růst, že jako tak a teď prostě, jak byl Uber, že jo, prostě, nebo WeWork, dostal obrovský prachy, zaplavil ten market. A kde jsou, že jo? Kde je WeWork, no? Přesně tak. Za mě 37 Signals, nebo Basecamp. Prostě to je úplně ukázková firma, která si uvědomila svůj segment, svůj růstový potenciál, drží se, jsou profitable a prostě jsou úplně perfektní. Jakože pokud chcete vybudovat firmu, která jako tady zůstane prostě léta a bude jako v pohodě a nehledáte jako zkratku k tomu, jak přijde jako k bohatství, tak přesně takhle byste to mělo dělat. My sme sa tu o tom zrovna bavili, že ktorá firma je taký nejaký ako etalon, tak dobre, že si to povedal. Keď sa bavíme o nejakej firme, ktorú by som ako adoroval, tak ja dosť adorujem Steam. Jednak preto, že to vzniklo z tých proste hardcore game, proste hier, ktoré som ja hral, že Half-Life a tak. A jednak, že keď si zoberieš metriku ako revenue per employee, tak Steam je úplne, že v stratosfére. No to je ono, ale tak oni je to o tom timingu, že jo. Přišli s něčím prostě, co nikdo neměl, dominovali ten market. Na druhou stranu může přijít konkurence, která je zničí za chvilku. Může. No tak už prichádza, že? Už. Jako, jo, ale ještě tam jako nejsou, že jo, ale prostě. Ale já si myslím, že jako tohle se zase znova zunifikuje ve prospěch Steamu, jako spousta těch gamerů říká, a já už nechci mít tady Epic Story, Game Story, toto, každý jde, jako vydavatel má svůj store, jako sorry, já chci jeden, kde si koupím všechny hry. Na to som počul super vec, že teraz máš streamovacie platformy, že máš Netflix, HBO, jo, to je ja neviem. no. Já už zase pirátím. Mě to nebaví platit 10 platform. No ale krásnu myšlenku som videl, že som týpek písal, a ja neviem, kto to bol, ale že niekde na sockách, že som zvedavý, kedy niekto objaví káblovú televíziu a spojí všetkých streamerov do jednej služby, že, ktorú si zaplatíš, že, a budeš tam mať proste ako jednu apku, budeš mať Netflix, Sky, hej, HBO a tak. Protože to zase k tomu smeruje, že? Je to tak, no. Jako, no, ono se to vlastně jako trochu děje, nebo ne, protože když se podíváš, tak dneska vlastně jako Disney, že jo, prodává svý pořady někomu jinému, to tam třeba na Netflixu máš jako věci, které jsou třeba HBO, že jo, jsou na Netflixu. Jo.
Takže ono se to jako částečně děje, protože ale oni se dělají jako sami mezi sebou, ale souhlasím, jako platit všechny jako streamovací platformy, protože prostě si chcou na něco podívat. To je to crazy, že to je strašně množství peněz prostě. No ale hlavne oni dokázali naučiť ľudí to, že si platia za content. Čo bolo ako pravda. veľká vec, hej? Jo. To s tým prišlo Spotify a prišli s tým ako tie ďalšie služby, čo je za mňa super, pretože ja si pamätám doby, keď som si chcel niečo stiahnuť, tak som hľadal torrenty a stiahol som si 6-krát nejakú blbosť. Ale ja nemám čas a chuť si stiahovať 6-krát blbosť zadarmo. Ja za to rád dám peniaze, keď to bude mať hneď. Hej? A toto sa ľudia naučili, ale zmenilo sa do tej situácie, že chcem si pozrieť nejaký film, rád za to zaplatím, ale komu, ty kokso? Tak googlím, že film, a normálne ako ja to fakt robím, že nejaký film si chcem pozrieť a ja googlím, že na ktorej platforme je. A teraz ako buď ju mám zaplatenú, alebo si ju zrovna neplatím, no tak si ju teraz zaplatím na mesiac a pozriem si ten film. Hele, máme čas? Končíme pomaly. Ivo, co je tvoje latest greatest message, co bys chtěl dát našim posluchačům? Tak milion věcí. V každém případě, kdybyste měli nějaké otázky, jak postavit SRE organizaci, máte nějaké otázky okolo DevOpsu, tak si mě pingněte na LinkedInu a po případě, kdybyste chtěli nějaký mentoring sessions, tak jsem je na Plato HQ dostupnej. Určitě se s váma rád pobavím mimo tohle, nemám s tím problém. A hlavně za mě jako používat selský rozum na všechny rozhodnutí, které děláte ve firmě, mít nějakou strategii a vizi a ty se držet a být konzistentní. To je asi důležité v tom, aby člověk byl úspěšný v tím světě. Mně se hrozně líbí ta message té strategie. Přemýšlet na tím long term. Ďakujeme. Díky. Jo, já taky, bylo to super, kluci.